Máme spoustu zaručených informací o tom, že se to blíží, my jsme na to připraveni jako laborky, máme spoustu měřáků, jak jsem koukal tady do přihlášek, takže budeme měřit konec světa, až to začne, jestli to začne. A jednak já bych vám teda chtěl představit děti z laborek a na začátku začne takovou trochu chlubící se samomasáží. To znamená, laborky asi všichni znáte, je to parta dětí na gymnáziu, studentů na gymnáziu, máme spoustu zajímavých úspěchů a my si teď začneme trošku pochlubit. Nejaktuálnější úspěch, kterého dosáhla parta, jak oni si říkají, mladí věci z laborek, já bych poprosil, abyste o kousek předstoupili, co jste byli na začátku. Já bych tady v tom okamžiku chtěl dětem z laborek poděkovat. A s dovolením České televize jsme nechali udělat pro každého, Janíček Pavel jeden ukáže, kde máte zezadu podpisy celého štábu. Máte tam podpis celého štábu o věnování od Elišky. Dobrý den, dámy a pánové, tohle je náš koncosvětometr 3.0, to je nejnovější verze jeho a vymyslel to teda Honza Cerhák, který se nemohl dostavit, protože prostě nemůže. A je to založené na tom, že tam máme takový závažíčko a my to přiklopíme tím poklopem a až to někdy v ty 4 hodiny, kdy má být ten konec světa, odklopíme a budou se ty klíče tam tinklat to závažíčko, tak to znamená, že končí svět. A já jsem si ještě dovolila definovat jednotku, že to bude jeden finis, nevím, kam to mám, jeden finis je latinský konec proto a značku tam ta jednotka má K jako konec světa a jednotku F. Dobrý den, dámy a pánové, já bych si vám budu dovolit představit svůj koncosvětometr. Někteří, myslím, že to tady bude většina, se asi budou zabývat tím, jak se tenhle konec světa vlastně dá změřit. Já ne. Já jsem šel tak říkajíc k jádru věci, tudíž jestli ten konec světa už nastal, nebo ne. Co mě na tenhle nápad vlastně přivedlo? Na tuto geniální myšlenku mě přivedl český sedící a bdící gigant Jára Cimrman. Ten se tento svůj vynález také snažil vnutit májům, ale bohužel se jeho dopisy s náčrty a vysvětlivkami moje nikdy nedostaly. Další poukaz nás kostnatou z rakousko-uherské monarchie. Tak, já jsem ty jeho dopisy našel a na základě jich vyrobil toto. Jak můžete vidět, princip je docela jednoduchý. Mám tady jistý vzdálenostní úsek a pokud tento vzdálenostní úsek bude měřit přesně 1 metr, jsme tak říkají v suchu, jako například teď. Pokud se tato vzdálenost začne samovolně zpracovat, znamená to, že již nastal konec světa. Pokud toto prokno už není, konec světa je dokonán, a my tím pádem nejsme také. Takže jak můžete vidět, tato vzdálenost je nyní 64 cm, tak... Jak vidíte, design je docela jednoduchý. Dá se to prakticky zmontovat doma v vlně. Prkno si můžete vyrobit jakými dekoracemi, to je prakticky neomezené. A já vám děkuji za pozornost. Tak, já jsem si připravil koncosvětometr, který se jmenuje Projekt Žirafa a ne koncosvětometr z biologického hlediska. Budu to mít trochu obsáhlejší než moji dva předchůdci, ale doufám, že vás to nebude nudit. Takže další. Takže já bych vám chtěl říct, že obyčejní lidé a možná i biologové, zkrátka, žirafa má 2 až 4 osy klony. To jsou takový ty, ještě, to jsou tyhle dejme tomu růžky. Obyčejní lidé se domnívají, že je to například pozůstatek nějakých panů nebo tak, ale není to pravda. Nejdřív si řekněme něco o tom, nejdřív si řekněme něco o našem zvířeti, o žirafě.
Žirafa patří do savců, je to sudokopytník, přežvíkavec a nakonec má i svou vlastní skupinu, a to žirafovití. Žije na suchých savanách, na otevřených pláních s pár stromama, protože listy stromů jsou její ideální potrava, tak se jí to celkem hodí. Teď se podíváme na ty osikony nějak detailněji. Když se podíváte na obrázek, vidíte, že osikony jsou od uší i mezi sebou rovnoměrně vzdálené. Dalo by se říct, že žirafa má 4 antény. Dále má celkem dobré umístění, jelikož když jí, tak otáčí hlavou, takže to může fungovat jako satelit. A navíc 4 osikony má přímo u mozku. Moje teorie je založena na Schumannově frekvenci, a to znamená, že svět rezonuje pomocí nějakého vlnění prostě frekvencí 8 Hz. Já jsem si řekl, že vyzkouším a nakonec jsem došel k závěru, že osikony snímají tuto frekvenci a protože 37 475 km je délka vlny a oběhne Zemi asi tak přibližně 1krát za sekundu, protože Země má poměr 39 000 km. Jo. Žirafa pomocí těch osikonů sleduje zpomalování vlny cca tak 3 hodiny před 10 minut před zastavením té vlny, neboli před, dejme tomu, narušením světa, Země, se přejde žirafa do hibernace. Teď si ukážeme, co to hibernace je, pro ty méně vzdělané diváky v publiku pro děti. Mám na to takovýhle jednoduchý model, takže zkráceně by se dalo říct, že hibernace je toto. A teď, co mojí domněnku potvrzuje? Tady jsme našli několik historických maleb, kde už se žirafa vyskytuje při výbuchu supernovy. Tak, porovnání žirafy a pterosaura, dejme tomu, že by se možná po bližším zkoumání dalo i říct, že pterosaurus kdysi fungoval místo žirafy. A jako poslední je, když se podíváte, porovnání hlavy žirafy s několika hlavami dinosaurů, člověkem a pštrosem. Tak. Děkuji vám za pozornost, ještě potom jeden obrázek. Dobrý den, vážené publiku. Já jsem si pro vás přinesl také měřič. Výhoda mého měřiče je ta, že si ji můžete zkonstruovat každý z vás doma. K tomu potřebujete pouze olbal, 4 sirky, gumičku do vlasů a speciální část, kterou vám po skončení tohoto programu můžu prodat. Jak tento model funguje? Já se omlouvám, nemusím moc dívat, je konstruován proto, aby stál, ale funguje to tak, že vezmete tento malý, skladný, ne jako žirafa, přístroj, který můžete každý z vás mít doma a kontrolovat, zda konec světa přijde teď nebo až za chvíli, a umístíte ho někam pod širou oblohu. Tento přístroj má 3 hlavní části. Po obvodu jsou 4 sirky se speciálními parabolickými zrcadly vytvořenými z hliníkové formy. Ale pozor, dávejte ji lesklou stranou tak, aby odrážela světlo na hlavičky té sirky. A každá ta sirka je potažena speciální látkou, kterou vám po skončení programu také můžu poskytnout za menší cenu. A každá z těch sirek má na sobě jinou vrstvu této látky. Ta látka
zpomaluje a vlastně částečně odstínuje to kosmické smrtelné záření, které naší planetu jednou zničí. A tím, že každá sirka má jinou vrstvičku, tak se vlastně nerozsvítí všechny najednou. Ale když to smrtelné záření dostane do určité hladiny, kdyby to mohlo být už relativně nebezpečné pro lidstvo, tak se rozsvítí první sirka, splane a schoří. Máte to jako zpětnou kontrolu, že kdybyste náhodou nebyli zrovna doma, když jako přijde ten konec světa, tak to můžete pak zkontrolovat, že tam chybí jedna sirka, takže když schoří sirka, je čas schánět vodu a podobně. Když potom už přijdete domů a jsou schořelé 3 sirky, tak už moc asi z vodu nemusíte schánět. Druhou částí je takové speciální parabolické zrcadlo do tvaru Maltézského kříže. To má jistý důvod, který nebudu říkat, protože to je takové know-how, kdybych vám to řekl, tak určitě budete všichni kopírovat. A ten slouží k tomu, aby shromažďoval toto smrtelné kosmické záření v daném poměru, který je opravdu důležitý, a soustředil ho do tyčinky, která je vyrobena z ovalu a nechtěl jsem říct 2 špendlíků, jsou to speciální uhlíkové. Tyto tyčinky mají speciální vlastnost tu, že kosmické záření, na rozdíl od toho, že ono má samou vůli vnikat do planety a ničit, tak oni fungují tak, že ho vlastně vedou nahoru. A tím, že ho vedou nahoru, takovou tyčinku, která je izolovaná zase hliníkou fólií speciální, tak ho vedou nahoru. A nahoře tam je takový speciální kousek, teda jsem chtěl říct, takový kalíšek ze speciální slitiny. A na něm je rozprostřena síra, ale není to obyčejná síra, je to síra zase potržená speciální látkou, kterou bohužel vám neprodám, abyste si to nemohli zkontrolovat, no, museli jste si to kupovat ode mě. A když to záření dostane určité fáze, když už žádná sirka nebude svítit, protože všechny budou schořelé, tím pádem konec světa přijde brzo, tak ta síra nahoře splane. No jenže teďka nastává paradox, jo. Když skončí svět, tak neuvidíme síru splanout. Ale ta síra splane, až když skončí svět. Takže tohle přístroj zaručeně funguje a nikdo z vás mi nevyvrátí, že nefunguje. Když skončí svět, tak skoří síra, ale nikdo z vás mi neřekne, že neskořela, protože nekončí svět. Takže, kdo se bude zkoušet vyrobit doma, tak mě kontaktujte, já vám tady na svém foto nechám vní kontakt, ale bohužel asi během 2 minut odcházím, takže víš přes krtka třeba, my se nějak dohodneme potom, kde seš. Se pak dohodneme, mám takový krtka, my se pak rozdělíme o ten zisk, až vždycky se to někde nenastane. A pošlu vám látku. Kdo byste chtěl, tak může potom proběhnout, nechám to tady ke školy asi na starosti, může proběhnout dražba. Já vám děkuji za pozornost. Já mám normální svíčku, ale funguje to jednoduše. Zapálím svíčku. A až ta svíčka zhasne, tak je vidět, že skončí svět. Protože víme, jak to chodí v našich končinách, tak to něco nechat patentovat a ten patent si vám dovolím přečíst. Koncosvětoměřič. Autor patentu Milan Dýmr. Popis přístroje. Může to být cokoliv hmotného, co můžeme v době přicházejícího konce světa pohodlně pozorovat, například plechovka od nápoje. Popis průběhu měření konce světa. Badatel se pohodlně posadí, vám může i ležet. Kdo chce očekávat konec světa náležitě zřízený, může si otevřít láhev whisky a zapálit doutník, Darth Fidela Castra. Badatel sleduje pozorně plechovku a průběžně vyhodnocuje svá pozorování. Začíná-li se plechovka deformovat, či dokonce některé její části mizet, zřejmě se blíží konec světa. Jestliže plechovka vypadá jako cedník, konec světa začal. Jiná varianta.
Někdo vás prostřílel samopalem společně s plechovkou. Důležité upozornění, to není konec světa, ale nejspíš pouze konec existence jedince, který je ve srovnání s koncem světa zanedbatelný. Jestliže plechovka před vašima očima zcela zmizela, zřejmě již konec světa nastal. Pokud je tomu opravdu tak, další pozorování jsou zbytečná. Jiná varianta. Pokud jste při očekávání konce světa nic netušíce popíjeli pančovanou whisky, zřejmě nastal jiný biochemický proces, který může skončit v lepším případě ztrátou věmových čidel jedince, v horším ukončením životních pochodů jedince. Jak jsem ale již uvedl, ten je ve srovnání s koncem světa nepodstatný. Nulová varianta. S plechovkou se nestalo vůbec nic. Konec světa tedy nenastal. Jiná varianta. Konec světa sice nastal, ale zůstali jste jenom vy a plechovka. Tím jste se stali novým středovodem zrození vesmíru a v nejbližších okamžicích můžete očekávat velký třesk. Temná varianta. Všude kolem je naprostá tma a vy tedy nevíte, co se děje s plechovkou. Možnost 1. Konec světa se blíží, Bůh zrušil světlo. Možnost 2. Slabší verze varianty s pančovaným alkoholem. Možnost 3. a už poslední. Je vám celkem jedno, jestli nastal konec světa nebo ne, protože vy jste zrovna... Jednota ideálního vědeckého ducha a sportovního krása, tak my sportujeme, tak my tvrdíme, že, jestli to vemu z matematického hlediska, to vememe na obrazce, tak my to vememe tak, že v pingpongově nastane konec světa tehdy, až se z téhle pálky, které takhle vypadá normální pálka, když se na ní podíváte, já bych, nevím, prostě nazvu to ovál, nevím, jestli kolega Němec by měl mezi jeho geometrickými útvary taky ovál. No a konec světa nastane tehdy, až se z téhle pálky nebude ovál, ale jak vidíte, už tomu má načato trojúhelník. Vidíme to tak ukázkově. Přišel jsem pozdě, protože jsem si byl u našeho nejlepšího trenéra tuhle pálku půjčit jako stroj času. My myslíme, že konec světa nastane tehdy, až dojde nějaké palivo na slunci, tam toho vodíku ještě dost, tak ta pánva... Když mi půjčíš tu celou, já ti upravím. Ale to je, jenomže, abych ti to vysvětlil, to není tím, že to někdo ořezal, ale to je dáno tím, že tady máš takzvaný super anti, takže to je antitospin český lino, a tím se takhle chytá a hraješ to územně, takže je to odřený vozem, vostůl a podobně a majitel té pálky je super odbranář, který chytne všechno tím backendem a forehandem tě pošle to jenom sebrat, takže to jsou tady pingpongové konec světa. Místo číslo 2, takže na 20 hlasy na druhé první místě vlastně Martin 3. Většina lidí přistupuje konec světa s tím hlavně ze zrakovým jevem. To znamená, že má pocit, že přijde hlavně tma. Tak my jsme Martinovi tady jako hlavní cenu věnujeme tuhletu ourvatelku. I když bude konec světa, můžeš točit, nabíjet to sluníčkem, prostě je to suprový síť. Jako druhý ze 17 hlasy se umístil Mini Krtek. Konec světa, to se to jmenuje historie konce světa. Jo, pardon, Martin, já jsem těšil dával knihu, ta je důležitá, ta patří. Skutečná historie konce světa, je to hodnotná literatura. Na třetí místě jsem umístil ze 16 vlastně Martin Divíšek. Na čtvrtém místě je tým Anna Henčová, Vytrhněva, Dovolenčová, Horka a Vyška. Jak zpívat se to povede? Kde je určitě to ne?
A se týmovou cenu. Trošku si zabírat. Půjdu naposled. Tak, Milan dostane cenu. Ona mi se dala všechny 3D. Vrať se, je tady cena Utěchy pro Milana, ty. Takže dáme cenu Utěchy a z té kancelářská docela já se dá hodit pro kulturistický výrazný mač. A brutálně zmáčkne. Podívej se. Co to je, Mirko? Ježiši, krásný. Já tě, Pavle, lituju. Hezký. Co takhle normálně? Jo, hodně na mě to drží starostavý. Čí to je? Tak máš starosta. Dobrý. Nehoří. Ne. Napijem. Nabíjej. Budeš potřebovat na cestu domů. Když jsem se vylezl já. Laborky se tomu smějí, žádný konec přeci není, žádný konec není. Za to konec roku nastal, BFko pro vás přichystal, BFko přichystal. Dobrý. Taky, ale. A co ostatní z laborek? Ty budu taky zpívat, že? Pro mě to má být překvápko, ne? Sakra.